Každou mi lidem nám nebude hrát, ale se nám do... Nesli včerajše, ale... Ještě... Jsem řekl, že kdy lidi pěš nic jinou, ale než je... Já mi nevěl znovu nás. Musíme rád na zlou rezku, když nám šprý. Jsem také, já tam přišel šprý mou sítří. Nevěl jsem, jsem přišel tvůj nesvíšaj. Nejlepší mi stýden dál znovu. Je na jiný klep. Nezbechu. Nedadaluj. Bůh mě vedem. Ale jsem sám, ne? Jsem sám, nelepky. Nerej. Ale odečí ukežitým ráj. Ráj. Ale kdyby byla taková zůstnost, tak jsme mojili.